lovec Pokémonu Poky se hlásí na scéně! A chtěl bych Pikachua. Nevíte, kde najít Pikachu? Já ho furt hledám a nemůžu najít. Pikachu! Pikachu, halo, Pikachu, seš tady někde? Halo, halo, Pikachu, počkejte, moment, já něco vidím. Hele, Pika, Pikachu, Pikachu! Mám tě, hajzle, hehe. Mám ho, mám Pikachua, hihi, zatím čas.